Ahoj, já jsem Mája. Ahoj, já jsem Honza. A my jsme Postrach Survivoru. Že vlastně nikdo neví, jestli já nelžu. Co když jsem tam tu tyčinku dovezl z domova a každý den jsem tam žral prostě tunu těch tyčinek. A to je ten Survivor. Teď Kolik nohou má humr? humor. Kdybych viděl, jak vypadá humor. 2, 4, jo, 6 nohou a 2 klepeta. Je to 10. Umíš šeptat? Umím. Zkus šeptat něco. V každém rozhovoru už zkusím se ptat takhle. Jako je to v pohodě. Jo. Bál, já se hlásím už třeba jako 5. rokem na Survivor a vlastně věděl jsem, že se tam asi jako nedostanu kvůli tady tomuhle. A máme tady taky 2 hosty, jimiž jsou Leoš a Doky. Čau, Díky, děkuji za pozvání. Svobík s malým RS, to prosím vás spíš. Děkuji, konečně někdo. Ahoj, já jsem Quinn a jsem nymfomanka. Jo, počkat, tohle je úplně něco jiného. Tady jsem ti měla říct, že nás máš sledovat, protože se to ještě neděje. Takže go follow us. Tak kluci, proč vy si sami myslíte, že jste vypadli? A čemu to každý hlavně připisujete? Klidně začni ty. Já jsem vypadl, protože jsem se snažil přehrát očividně všechny, i ty pravidla, jakoby nějakým způsobem. Takže asi já bych to nerozváděl. No, Takový ale čecháčkovství typický, jo? No, podle mě jsem byl, nevím, snažil jsem si jakoby pomoct nějakým způsobem jakoby do budoucna, ale myslím si, že to bylo přísný. Já si myslím, že jsem vypadl z toho důvodu, že kmen hrdinů je moc jako sportovní kmen, který chce mít jako silný kmen a já jsem v těch parkourech nebyl moc jako rychlej. Tak to byl jeden z těch důvodů a potom jsem vlastně, co jsem se dozvěděl, tak jsem vypadl jako z důvodu toho, že Sára nechtěla, aby si Jirka vybral do duelu, tak radši hlasovala mě, protože kdyby byl vyhlasován Jirka, tak si vybere Sáru do duelu. Což znamená, že když teďka vypadl Doky a potom vyhlasují Jirku, tak už si ji asi nevybere do duelu. A nepřišlo ti z toho, jak to bylo vlastně sestřílený, že to bylo spíš, že jsi byl taký jméno, na kterým se všichni shodli, jako také collateral damage, že jsi tam byl? Tam, jakože ze začátku to, jako kdyby mě vyhodili hnedka ze začátku, tak to nějak jako pochopím, ale v téhle momentální situaci, vlastně v tom střihu, tam spousta jako lidí, furt Matěj nebo Jirka, a jako ten den jsem si myslel, že fakt bude buď Vivien, Jirka nebo Matěj. Mhm. Nevím. Nebáli jste se, že nějakým způsobem tam vznikne nějaký tření ve vaší komunikaci s Ondrou, když vezmete v potaz Octagon versus Clash? Co tě je, Honzi? Mentálně se připravuju. Na co? Na lidi, kteří tvrdí, že nesnáší drama a pak ho sami tvoří. Už je to lepší. No tak to počkej, to já si dám taky. Jakobs Origins. Kafe, se kterým je každý den snesitelnější. Tak já jsem se toho bál, já se hlásím už třeba jako 5. rokem na Survivor a vlastně věděl jsem, že se tam asi jako nedostanu kvůli tady tomuhle, ale právě potom třeba v té druhé sérii mám pocit, že je Hanka Gelnárová s Josefem Kurkou, něco takového, tak jsem si řekl, že tam ta šance jako je a pomalu už jsem to chtěl jako vzdávat, že se asi na ten Survivor jako nikdy nedostanu, že ten sen nebude jako splněný, ale nakonec to bylo jako v klidu, i Ondra byl na nás jako tak nějak Jo, v Ondra byl fajn, já jsem z toho měl taky trošku strach, ale pak jsem viděl na castingu Dokyho, pak tam ještě přišla Denisa a byl jsem úplně, že tak jestli já se fakt jako distancu od toho Clashe, už jsem fakt jako snažím co nejvíc oddálit, aby nikdo Clash nezmiňoval, protože to je něco, si úplně nechci být takový spojený dlouhodobě. Nicméně, jo, Ondra byl úplně fakt jako profesionální a nebyl to, nemyslím si, že tam byl jediný náznak nějakýho prostě nějakého pohrdání nebo něčeho takového. A proto jsi tam jakoby nešel i pod tím Rošťák Svobík přezdívkou už. No, oni to nechtěli, abych tam šel jako Rošťák Svobík. Já jsem tam chtěl jít jakoby, nevím, co jsem chtěl mít původně, já jsem tam chtěl mít něco jakože chytrý kluk nebo něco takového a to mi nedovolili. Oni mi řekli, tam musí být reálný jméno, že by to nikdo nechápal. Jako, že by Ondra říkal jeden hlas pro chytrého kluka. No, něco takového. Nebo tak oni by to asi zkrátili třeba na chytrolí nebo něco takového, což už bylo takový provokativní dobrý, ale nevyšlo to, Ty jsi chtěl mít to, ne? Jako práci jsi tam chtěl mít lidská bytost, ne? Ne, lidská bytost chtěl mít mikýř, já jsem tam hlavně nechtěl mít influencer, protože prostě nejsem influencer a oni nechtěli, abych tam měl student, takže se potřeboval vymyslet, protože věděli, že mám co dočinění s tou jadernou elektrárnou a byla to úplně že senzace, on tam bude hrát blbečka, tak mu tam dáme jadernou elektrárnu. Takže jsem tam skončil jako stážista jaderné elektrárny. A Mikýř se pak právě vztekal, jak je možný, že tam můžu mít stážista jaderné elektrárny, když nemám s jaderkou nic společného, když on tam nemohl mít lidská bytost, ale už pak jsme si to vyjasnili. Možná kdyby byla slovenská produkce, tak to máte jednodušší v Růži pro nevestu, teďka má Sandy umělecká duše jako povolání, takže asi je možný všechno. Čím se živí umělecká duše? Kdo ví? Leoši, jak vnímáš svůj počáteční hejt na svou osobu, který se vlastně teď přeměnil v ten support? Jako počáteční hejt na moji osobu, za ten si můžu já sám. A já jsem věděl, že ten hejt dostanu, protože já jsem úmyslně říkal to, co jsem říkal, protože jdeš do reality show a pokud je něco, co z toho můžeš vytěžit, tak je to ta pozornost, protože
celý ten jakoby mediální svět je čistě o té pozornosti. Ta pozornost jsou ty peníze, jakoby ta pozornost je to jméno. A věděl jsem, že když řeknu určitý věci, tak se na mě prostě bude schytávat hejt. A já jsem tam chtěl být takovejhle, já jsem chtěl fakt hrát to debílka a pak všem prostě postupně ukazovat, že jsem nejchytřejší na tom ostrově, protože fakt mám jako vysoký ego, věřil jsem, že to zvládnu. Trošku se mi to dařilo a nakonec jako jsem vítěz celý ty situace mi přijde. Jakože fakt ty lidi si řekli, že on je chytrej, oni ho vyřadili takhle, on měl na to vítězství prostě, takže jo, já se můžu ukájet tím, že mě nikdo nepřehrál, že jsem ani jednou nebyl hlasovaný a Miláček národa nakonec ještě. jo, přesně tak. To by řekla moje babička, že mě všichni mají rádi. Doky, ty jsi říkal, že Survivor přinesl vlastně nějaký osobnostní posun a jak to aplikuješ teď, když jsi měsíc zpátky? Nějak aplikovat moc jsem to jako nemohl, protože jsem se nemohl veřejně, nemohl jsem dávat nové videa ven a nic takového, ale dalo mi to vlastně to, že si více jako věřím ve věcech, že jsem měl fakt, na rozdíl od Leoše, fakt to sebevědomí jako dost nízko. A Survivor mě jako naučil si jako dost věřit, což jsem jako fakt překvapený. To tam říkali i ostatní vlastně, že ty jsi strašně vyrostl, když jsi hlasoval. Protože jakoby tam to nebylo vidět, ale Doky spál jako celou tu hru. On fakt jako, ne v tom kmeni. Ve stříhu to šlo vidět a na začátku té hry to šlo vidět. My, když jsme ho vnímali jako z druhého kmene, tak prostě ty jak nevíš vůbec, co se ti děje jakoby na těch, v tom jako druhým kmeni, tak když jsme je viděli na kmenovkách, kde prostě Doky, on nechtěl být jako výrazný hráč v rámci kmenovk, aby se jakoby neohrožoval, tak jsme se tam vždycky viděli tak jako si jako chudáka a teď tam je fakt špatně slyšet, tak Ondra se ho občas jako zeptal na něco a Doky tam seděl a neodpovídal prostě. A já jsem byl, že kámo, tak on tady vlastně asi nechce být, ale nebylo to tak, jakože pak jako ten střih to nedává, no, spoustu věcí jeho hry. Jaké byly vaše největší herní tahy, které jsme možná neviděli? Kvůli tomu střihu třeba taky. Tak já toho nemám zas tolik podle mě jak Leoš, já jsem jenom ze začátku, co tam nejde moc vidět, tak je vlastně moje spojení s holkama, kdy vlastně třeba druhý, třetí den jsem se hnedka spojil s Nelou a Sterkou a tak nějak i z Wendy, protože jsem tak nějak pochopil, že fakt Jirka, Matěj, Luky chcou hrát ten silný kmen, tak jsem tam zkoušel udělat takovou jako pavučinku slabých hráčů a to se trošku i dařilo, jenom potom vlastně za mnou přišla jeden den Terka a řekla, že chce psát Nelu, což už jsem věděl, že se to prostě bortí ten plán a musel jsem dělat něco jako jinčího. A to je asi taková ta moje hra, no, takové, já jsem fakt se snažil hrát spíš tiše, no, jakože fakt jsem nechtěl na sebe hodně upozorňovat, protože už jsem věděl, že budu mít hodně té pozornosti v tom, že budu fakt pomalejší v těch soubojích a plus jsem ještě nic nedělal v tom kmeni moc, jako na začátku, takže já jsem nechtěl na sebe ještě upozorňovat tím, že bych hrál jako hodně. Na svoji obranu v televizi mi úplně nepřišlo, že by to byl nějaký jako slabý článek v těch právě soutěžích. vůbec, Jakoby, to tam jako, bylo většinou na Terku, to je ten fokus. U mě to bylo většinou jako v hlavě, že jsem si sám říkal, že to a ještě když bylo před soubojema, tak vždycky jsem byl vystresovaný z toho, že tam byl nějaký balans nebo tak a všichni to na mě jako viděli a já jsem říkal, že se bojím, že ten balans nezvládnu ani ne, dokud věř si, zvládneš to a to, takže tohle si myslím, že ten kmen taky jakože trošičku jako štvalo, že si tolik jako nevěřím a nakonec. U mě se to do televize dostalo fakt dost, jakoby prakticky všechno, co jsem dělal tím, že jsem to hrál hlasitě, tak oni tam chtěli dávat. Nedostalo se tam to, že Adam po té první kmenovce, kde jsme vyhlasovali Simonu kvůli tomu, že jsem říkal, že má imunitu, tak mě označil za terč, že řekl, že mám imunitu, tak jsem oběhl celý ten kmen, nebo respektive holky. Na kameru jsem jim řekl, že hej, pojďme hlasovat Adama, on mě chce dostat ven, tak ho pošleme pryč. A druhý den za mnou Adam přibíhá, že kámo, já mám terč na zádech, asi jak to vymyslíme, holky mě chtějí hlasovat a vůbec jako nevěděl, že to jde z mé strany, tak jsem ho tam uklidňoval, že to je nesmyslný tak, že to holkám v životě neprojde. A celou dobu jsme pak čekali, že vyhodíme Adama, až se dostaneme na kmenovku. Všichni jsme říkali, že to bude Johy, ale celou dobu by to byl Adam, akorát kmenovka pak nepřišla. A druhý takový dobrý tah, který mě bavil a myslím si, že byl geniální, tak když se vrátila Johy k nám do kmena, my jsme věděli, že má imunitu, tak jsem tak jako celou noc přemýšlel, jak to vymyslet a ráno jsem mu pak požádal o to, ať si ke mně schová, protože jsem jí řekl, že ji budeme prohledávat batoh a že ji to určitě někdo najde a že to bude hrozný průser. A chtěl jsem, jakoby, aby mi to dala, pak běhat po celým jakoby, tomu kmeni, že ona mi to dala, ona je úplně blbá a pak o to dělat třeba nějakou soutěž. No, ale ona se na mě tak jako No, jakoby soutěž o to, komu to dáme prostě, nebo nějak to prostě zahrát vtipně, abych do toho namočil celý ten kmen, protože tohle by bylo fakt zlý. No, ona se na mě jenom podívala a řekla mi, že já nejsem a já jsem byl takovej, že OK. A pak tam Žovka říká, že si myslím o všech, že jsou úplní kreténi a že je přehrajou, ale že to tak vůbec není, ale jo, to mě bavilo vlastně, tenhle tah. OK, z aspektu přežít, přehrát a přelstít, jaký pro vás byl nejtěžší z nich a proč? Já jsem tam neměl vlastně s ničím jako problém, jakože se spánkem nebo s něčím takovým. Asi
mi vadilo celkem lhát těm lidem, i když jsem jako mi to nedělal, jako nedělalo mi to problém, ale věděl jsem, že je něco jako špatně, ale věděl jsem, že to musím udělat, abych jako nějak jako přežil. Takže přesně. Pro mě to bylo to přežít asi, protože, ale ne jakoby ten ostrov, ale ty lidi, co tam jsou s tebou, protože prostě já rád jakoby říkám na rovinu těm lidem, co si o nich myslím a rád jim prostě řeknu, že hej, o tobě si myslím, že jsi p***, nebo tohle, na tobě mi vadí tohle a pak když mi tam někdo tvrdí prostě, jak se rakovina léčí jako 100násobnýma dávkama vitamínu C, tak jsem tam jako seděl a byl jsem, že tyhle... Rest to byl. Tak a teď sedíš u toho ohně a říkáš si, mám ti říct, že seš tak, že to je prostě nesmysl. Ale tak neřekneš to, víš, že takový tam jakoby... asi dojde konverzačně na všechno, že jo, jako za ty dny témata. Jo, ale já chápu, že prostě smrt, on to měl nějak jako s jeho psem spojený, že mu prostě jeho pes měl rakovinu, prostě a někdo mu to asi řekl z jeho kamarádů a zkoušeli to léčit, on tomu uvěřil ty lži, takže chápu, že tohle jsou okolnosti, které tě fakt jako sežerou a začneš věřit asi úplně všemu, ale prostě no, tak jako to bylo nejtěžší, no, přežít tam s těma lidma. Jaký máte overall názor na tvorbu ženských aliancí? Tak tím, že já jsem věděl, že ještě není ženská vítězka, tak jsem se fakt k těm holkám chtěl tak jako přidat, ať se mnou jako počítají, ať nejsem vyhlasovatelný, že mě fakt jako musí potřebovat. Takže já jsem za ženské aliance a ať už to dnes, jakože konečně tento ročník vyhraje žena, ať už to další ročníky nemusí řešit jak na internetu, tak ve hře. Podle mě ženská aliance nemůže nikdy vzniknout. Jakože teďka, když tam je Johanka s Kristýnkou, který už tam jsou podruhý, tak teď je jediná šance, že ta ženská aliance vznikne. Ale pokud tam přijdou noví hráči, tak tam máš prostě 6 holek, 6 kluků a vždycky tam bude jedna ta holka, co si řekne, všechny holky chtějí hrát spolu, já budu ten jazyček na vahách, co bude hrát s těma klukama, svezu se na tom, protože pokud budu jediná v té klučičí alianci, oni nikdy nebudou hlasovat a vždycky je podělá prostě. A zároveň holky nevydržej spolu. Jakoby tak dlouho oni nevydržej 2 měsíce nebo měsíc spolu hrát, aby se nepohádali kvůli nějaký úplný blbosti. Takže tam jakoby ženská aliance zní fajn, všichni kluci se to trošku bojí, protože jakmile tam je problém, ženská aliance může vzniknout, pokud je v danou chvíli na ostrově míň kluků než holek. Pak už ty holky si všechny řeknou, my jsme v pohodě, když nebudeme blbí. Proto ale všichni kluci využijou tu jednu hloupou holku, která se přidá k ním, vyhlasují první holku a pak už se tam drží ta nerovnováha těch holek vůči klukům a ta aliance nemá moc šanci na vzniknutí. Kdo byl u vás z kmeni nejvíc holek, ta co takhle tíhla jako ke klukům? Žovka. Jo? Žovka se vůbec nebavila s holkama, ta byla jenom mezi klukama. Na jaký jídlo jste měli největší chuť na ostrově a proč to byla zrovna tyčinka, Leoš? Já jsem neměl paradoxně chuť na žádný jídlo, jakože na každý prostě, o kterým se bavili, i přesto, že jsem ho nikdy nejedl ty lidi, protože prostě jsem kluk z malého města a takový ty věci, jakoby cizokrajný jsem vůbec ani neznal, co to je. A mysli tyčinka tak jako komu nechutná mysli tyčinka, víš, jako... Ale neměl jsem na ní takovou chuť, protože kdybych měl ani chuť, tak prostě s ním, jakože měl jsem to víc nechat propustit si tu emoci a sežrat to. A pak hrdě odevzdat produkci ten prázdnej obal a říct, hele, já jsem tady našel obal, který by tady asi na kamerách nevypadal dobře, jsem dobrý kluk a tady vám ho odevzdávám, aby to tam pak nebylo vidět v kamerách, že my tady žereme něco navíc. A ukájel bych se nad tím, že obešel jsem to. Já jsem tam měl asi chuť nejvíc na takový maličký čokoládový mafinek a to bylo jako všecko, no. Doky, od koho z rodinu vnímáš největší zradu a zklamání? To je takový těžké, já jsem počítal s tím fakt ze začátku, že budu tam ten jeden z těch slabších článků, který jako se nezapojuje do té stavby toho přístřežku, který se nezapojuje do těch soubojů moc. Takže já jsem jako tak nějak počítal, že někdy budu vyhlasován a kdybych to takhle jako měl říct, tak si myslím, že největší zradu tak beru právě asi od Sáry, Betty a jako Vivien, no. Že vlastně na těch 3 to vlastně celé jako stálo, že to je vlastně na nich, jak se oni ten den jako rozhodli, no. Leoši, když se zeptal do sloučení, s kým bys hrál a po kom bys jako prvním šel? Já bych ve sloučení hrál s tím, kdo by měl počty. Jakoby to je podle mě to nejlepší, co můžeš udělat. Prostě vždycky chceš být v té alianci, kde vás je víc a je ti úplně jedno, jakoby, jestli to jsou kamarádi, jestli to nejsou kamarádi, stejně máte všichni jeden jediný cíl a to je podělat ty ostatní. A pro kom bych šel jako první, pokud by tam byla Kristýnka nebo Johanka, tak po nich. Protože jestli někdo čte tu hru, tak to vždycky budou ti hráči, co tam jsou po druhý a mají fakt obrovskou výhodu. Dobře, ale z tvýho kmene třeba, kdybys tam byl jako s Denisou a s Evou, byly to tvoje jako top, jako nějaký loyalties tam, nebo? Tak tím, že my byli věkově jako blízko a tím, že si myslím, že jsem chytřejší jakoby než oni v rámci té hry, tak si myslím, že bych se jakoby dokázal povodit, ale je možný, že by mě pak taky jako vyřadili, že prostě jsem byl jenom delulu. No a jaký máte teda názor celkově na návrat Johanky a Kristýny a jejich dosavadní působení ve hře? Mě to sralo, já jsem tam jakoby říkal i v té hře, jakoby prostě
je tam někdo, kdo je fakt jako zkušený, skvělý aspekt, jako jestli něco mělo rozehrát tu hru, tak se ukázalo, že tohle byl ten impuls a začalo se extrémně hrát, takže divácky, jakoby já být divák, tak máš radost, že se tam konečně hraje, protože pokud jsi fanoušek Survivoru, tak asi tě to trošku štve, prostě, že tam je někdo, kdo to posouvá zase dál, ale jakoby tahle série je prostě fakt se bude hrát a podle mě tam budou vidět ty hráčský kroky, takže pro ten koncept je to dobrý, ale pro mě jako pro hráče, který je na ostrově jako nováček, tak to je to trošku jako podíl, si říkáš, víš? Jakože za mě to je taky fajn, nějaké to zpestření té soutěže, ale dal bych je asi od začátku, jakože neposílal bych je tam po 7 dnech. To je podle mě tak jako dost velká výhoda. Takže já jsem s tím asi v klidu. Plus ještě, kdyby to byla holka kluk do jednoho kmene a holka kluk do druhého kmene, tak by to bylo jako víc i takhle jako vyrovnané. A kdo je váš favorit na vítěze? Jedno jméno. Já mám jakoby 2 alianční parťáky, což jsou Iky a Oťas, ale pokud mám říct jedno jméno, tak chci Oťase, protože prostě by se mi líbilo, kdyby hrál Survivor někdo, kdo fakt jako není fyzicky třeba úplně zdatný, že Oťas nevylezl na to lano, ale fakt jako umí hrát tu sociální hru, takže Oťas. Já to mám těžké, já to mám holka kluk, ale z kluku teda asi teďka momentálně Standa a z holek nejspíš Sára. OK. Tak jdeme na ranking? Jdeme na ranking. Tak... My jsme zrankovali všechny hráče, je to podle nás. Doky 48. místo, ale už... Takže vy tam už nejste. já 24. jako každý den. Vy jste tak uprostřed, nebyli jste tam, kde s Johanou dole, jakoby. Rošťák, co Clash of the Stars nemá šanci, je poslední. Jo? Zhruba takhle si začal, takhle, ten tvůj první týden. To bylo, že velký terč, jakoby, že toto prostě. Jako... Ne, to bylo prostě, tenhle mě sere, to je 24. Dobře, ale uznávám tvoji hru. Jsem rád, že jsi to uznal. Ne, v pořádku, děkuji. No, budeme radši dál od co. Tak na 20. místě nám překvapivě skončila Johana. Johy, malá Johy. Malá Johy. Malá Johy na 20. Souhlasím. místě. To je ještě podle mě přežitek jako z posledních dílů od nás, jako z minulého. A teď to je ranking za poslední týden, co jste viděli? Jakoby, co jsme viděli teda jako divácky v televizi. Tam nic nového nebylo, takže to je asi tak jakoby... A proč je na 20. místě? Jako malá, jo? Za mě jako nejhorší hráčka toho úplně. Já s tím souhlasím, jdeme dál? Přesně? Nebo koho bys dal ty na 20. místo? Třeba Juru. Ten skončil Ten je 19. Ok. No tam mi přišlo, že si strašně on odkopal ty karty jako s tou Vivien a přišlo mi to vlastně nějaký zbytečně jako něco, co v momentě, kdy se strašně hraje kluci versus holky, je fakt jako hloupej tah vlastně. On věřil tomu, že fakt jako drží všichni ti hrdinové spolu, že vystřílejí ty padouchy a zároveň pozor, tam to nám televize nedala, že Jirka s Matějem se s náma snažili se snadno uzavřít alianci. My jsme spolu měli jakoby nějakou alianci, oni hnedka za náma první den přišli, řekli, hele, my to hrajeme takhle, pojďme hrát s klukama spolu, musíme jako vystřílet ty holky a teď ty jsi měla výběr, dát to Betty, anebo dát to Vivi. Betty je s tebou v kmeni celou dobu od začátku, tak to dáš tí Vivi, protože nechceš podělat, on tam mohl už to dát jenom snad klukům, se kterými jakoby chtěl hrát, Standovi. Nemohl to dát Standovi, protože Standovi řekl, hele, my jdeme hrát spolu, takže on neměl na výběr. Ale vlastně on by asi pravděpodobně šel domů, kdyby se holky nebály, že se vezme do duelu, že jo? Jakoby místo tebe. A teďka tam podle mě zůstane už do sloučení, si myslím, že pokud tady tohle byla podle mě jediná možnost, kdy se zbavit jako Jirky. A teďka doufám, že bude vyhrávat každou individuálku a... Takový zadosti jo, přesně, a že jí tam fakt bude dělat peklo. 18. máme Nelu, která se teďka switchla k padouchům, což je podle mě jako pro ní možná ale nejlepší věc, co se jí mohla stát. Taky ale dost narostlo ego. Ale pozor, Nela úplně opila Adama a řekla mu, že bude hrát s ním a to byl konečně vodní pěkný tah, takže 18. místo je přísný na Nelu, jakoby. A hlavně tam se podle mě jako bude trošku, když už tak na sebe budou střílet trošku jiný lidi, takže ona tam podle mě tak jako lehne a prolítají tam kulky nad ní, že jo? No, stejně máš skoro na konci, no. No, tak protože si nemyslím, že ona bude mít jako reálný vliv na tu hru. Jakože nemá momentálně žádnou sílu, jenom tam jako ještě bude. Asi souhlasím, jakože i s 18. místem, jakože není tam za tolik výrazná zatím. OK, asi jo. Po dlouhé době mě někdo posílal tabulku, jakoby, že počítá, kolik máte zpovědnic za díl a Nela tam má skoro pravidelně 0 nebo 1, jakoby, takže asi tak. 17. máme Johanku. My jsme na ní přísný. Já to jsem si všiml. Ale zase oproti Milu... Jakože podle vás ten ranking je dělaný tak, že kdo je poslední, tak by měl jít jako v dalším díle ven ideálně. Ne, ne, to ani ne, takže jít může i ten, kdo je silný hráč, ale jakoby kdo má momentálně jako za mě jako nejhorší herní pozice. A teď Johanka má imunitu a má tam obrovskou ženskou alianci na tom ostrově padouchů a ona je teď taková bohyně, ona nemůže vypadnout. Kdo by ji mohl vyřadit?
Tam se prostě vaří voda. A teď Adam jí chce pryč, že jo? No dobře, ale Ale kolik Adam má, nemá čísla vůbec. je to Adam, je to Janko, je to Žofka, je to Iky. To jsou 4 proti... Proto nám říkáte tohle, my nemáme třeba ten insight, ale za mě ona je prostě s ní nikdo nechce hrát. Jako Ne, jestli- A on nechce hrát s nikým taky. Johanka je obrovský rychlík, který se prostě řítí na Adama, který je stará babička, která se snaží přejít ten přejezd, předtím ještě ten vlak prostě přejede, ale no prostě hrozně roštěp. Já třeba, jako já jsem zklamaný z její hry oproti druhý řadě, mně to přijde jako úplně jiný hráč a já prostě jí zatím momentálně nejsem schopný jako fandit. A přijde mi to jako, že má zatím jenom štěstí. Nikdo ji není schopný fandit, No. protože prostě tě sere, jak je dobrá, podle mě, ale ona fakt dělá dobrý herní kroky a podle mě se dostane daleko. Ale zase, když byla dobrá v té druhé sérii, tak pro mě to byla jako královna a fandila jsem jí úplně jako... To mě trošku vadí, že tam je po druhý. Já si myslím, že to je Ne, v těch právě, že lidech já jsem zakořeněný. jako, že když tam přišla, tak já jsem byla nadšená. Mě tam akorát vadí teď ta jí hra. A hraje dobře, ne? Jakoby, vem si, jak to měla těžký, Tiu vyhlasovali Má pryč. strašně velký terč, se kterým podle mě ona není schopná dohrát tu hru, že víš, jakoby, když to srovnám s Kristýnou, tak Kristýna hraje mnohem jako klidnější, kontrolovanou hru a Johanka je prostě jako... To jo, ale Johanka podle mě umí líp přemýšlet a dokáže tu Kristýnu vyřadit a přehrát. Protože teďka tam máš holky v tom kmeni, kteří říkají, tady je Johanka, tak chceš hrát ženskou alianci a my se s ní svezeme dál. Ale Kristýna ví o jejich obou imunitách, že jo? Což si myslím, že jakoby je zase velká výhoda pro Kristýnu větší než pro ní. Jo, ale Kristýna není schopná tou hrát, protože s ní nikdo Ty jsi holka a můžeš si vybrat, budu hrát s Kristýnou nebo s Johankou. Budu hrát s Kristýnou, která se vždycky přikloní na stranu ke klukům a všichni to ví. Ne, já si vyberu tu Johanku a budu krýt tu Johanku. Dobrý takes, dobrý. Já mám tendenci nesouhlasit. Ne, ty v jsi mě pohodě, vždycky, No to je Protože- právě to je- protože On je jsi mě, naštvaný, že nebyl protože pro jsi mě 10, vždycky takže- zařadil na poslední místo, tak chci ukazovat, že to nevidíte, ty správný kroky. Tak tím pádem 16. máme Vivian. Něco. OK, jakoby Jo. to si nezaslouží zrovna být teď. vejš. Jakoby, Jako klidně bych dal Vivian na 18. místo jako tady. Vivi má dobrou pozici, protože prostě nikdo nevnímá jako terč. Jakože A ona má asi dobrý preexistující vztahy, že Já jo? mám Vlastně pocit, s že tou Vivian Betty. tam jako nic nepředvedla zatím. jako Vivi předvádí Vivi a Kivy a to je vše. To je celá jako její hra prostě. Ne, ona jako tam ju nevnímá nikdo jako silný článek a tu si potáhnou dál prostě. To jo, no. 15. máme Evu. A Eva já vlastně vůbec nevím, kam se jako ztratila v těch dílech, protože ona byla v prvním díle jako jeden z nejvýraznějších charakterů a teď já o ní jako měsíc skoro nic nevím vlastně a nevím vlastně, co si myslet, upřímně. No, To je podle mě tím, že furt chodí na kmenovku. Že nebyli na kmenovce. Jo, přesně. Vlastně ten, kdo jde na kmenovku, tak se furt jako řeší víc a víc. No. A byla u vás ona třeba nějak jako řešená jako nějaký potenciální člověk na vyhazov? Nebo? vadila klukům, ale tím, že jakoby, já jsem tam pak s ní hodně povídal s Denisou, my jsme úplně pak jakoby nehráli na ty kamery zbytečně, prostě ona si extrémně vytvořila pevnou alianci s Denisou, oni jsou nejlepší kámošky, všem to tam trošku začínalo vadit, že jsou fakt silní, že budou potřeba vyřadit, ale pak tam přišla ta Johanka, pak tam přišla ta Kristýnka, oni nemusí hrát tu hru, oni prostě leží ráno, popovídají si, fakt se otvírají, jakoby poznávají se fakt jako hluboce a nehrajou jakoby tu hru, protože nepotřebujou. Že momentálně čekají na to, kdy bude jich řada. Jo. Okay. 14. máme Wendy. Já... Jakoby přijde mi, že se nějak jako probouzí, nebo možná je to střihem, ale nevidím tam... Wendy je velký otazník, jakože fakt jako my jsme, když jsem si jako počítal, jestli mám čísla na své straně, tak jsem vždycky u Wendy jako nevěděl, jakože jak to bude chtít ten den jako hrát, jestli bude chtít spíš silnější kmen, nebo mít tady jako příjemnější lidi. Prostě nevěděl jsem jako, že mi ani u Wendy jako tak nějak nepřijde i z toho, co mi říkala, že ona nechce jakoby, že to vyhrát pro ní není za stolik důležité, ona si fakt chce zkusit ty souboje a takovéhle věci. Ale je to fajn jako ženská. Jako... Wendy neví, co tam dělá, podle mě. Ona jakoby neví, jestli chce hrát tu hru, ona chce tam jakoby vyhrát nějaký ten souboj, ale podle mě, jakoby, jestli má být někdo poslední, tak to Wendy má, protože ona nemá hru. Ona prostě, ona tak, jak se ráno Já jsem říkal, zbudí, jsou vždycky ty tak to herečky, bude ty hrát. Ivanka Jirešová, který tam No. prostě jsou. Jo, přesně takhle bych jako přirovnal Wendy, že ta Prostě- Ivanka a ještě kdo tam byl. Iva Pazderková. v první Pazderková řadě, a- prostě jaký trošku ezo A tady. ve čtvrté sérii nebyl Vůbec nikdo. nevím, tam nebyla žádná herečka, podle mě. Ale Wendy prostě nemůže vyhrát, No, podle mě. asi Ona ne. nikoho nepřehraje. 13. je Denisa, to jsme asi tak nějak probrali vlastně i s Evou. A 12. máme Žofy, kterou já jsem teda měl v top 3. A to je... Žofie je někdo, kdo se nebaví za celou dobu, za celých 22 dní se nebavila s holkama. Okay. Ona tam měla jenom toho Adama, jakože jsme zpěváci, strašně si rozumíme. Adam je silný kluk, on hraje s Jankem, já mám ty svaly tady, takže Ale to třeba nebyl topik pro diváka vlastně tady, takže to já vlastně vůbec nevím, že mě ona Ne. přišla v dobré pozici. Jako Žofie, jestli má někdo špatnou pozici u parochů jako z holek, tak je to Žofie. Já nemám co asi k Joffrey, Jasně, tak protože jste se jsem... spolu nebyli v jo, kmeni. přesně. 11. máme Adama.
Toho bys dal asi níž, hádám, teda tím pádem. Jakože na vyšší číslo, jakože na tom hůř, jo, protože Adam vadí těm holkám jakoby od nějakého prvního týdne, fakt je takový, jakože prostě jak je ten macho týpek, tak ty máš potřebu prostě, nebo minimálně já jsem měl potřebu do něj tak jako trošku rejpat a snažit se schazovat a dělat si z toho srandu. A Adam nečte tu hru, Adam si tam šel prostě rozdělat oheň, chytit nějakou rybu, ale ne hrát a jeho ta hra požírá, co jsme viděli v posledních jako dílech, tak on fakt jako má podle mě zatemněnou mysl a všichni ho tam serou, takže myslím, a jeho že... strašně sralo, že od Denisa, ale teďka to vlastně přešlo na Johanku, že Denisa už teďka není jeho terč, teda pokud to chápu i dobře. Jeho srala i Denisa, protože jako věděl, že hrajeme spolu, jakoby, že se furt bavíme, jak když tam máš ty mladý hráče, kteří se fakt jako furt baví a my jsme si rozuměli, že já jsem si s ním nerozuměl tolik jako přirozeně s těma holkama prostě. Takže a Johanka ta ho sere, protože vidí, že ona fakt může hrát dobře a že ví, že s ním nikdy nebude hrát. On si myslel, že Denisu bude schopný jakoby třeba přemluvit na svoji stranu. No. 10. máme Matěje, kde mě překvapilo teď v tom díle, že Betty o něm vlastně řekla, že on vůbec neumí hrát tu hru, že nad tím ani nepřemýšlí. Což vlastně pro nás bylo asi taky poprvé, že mě tam nepřišlo, že on by byl vykreslený jako nějaký neschopný hráč. Vy ho tak vnímáte? Já vlastně, když jsem se bavil poprvé s Matějem o hře, to bylo třeba nějaký 3., 4. den, tak jsem jako, že hej Matěj, pojďme spolu něco toho, koho bychom vyhlasovali, kdybychom se dostali na kmenovku, tak Matěj mi řekl jenom, já to teďka jako nechci řešit, my teďka vyhráváme a prostě víš, jako to samé mi vlastně řekla Terka a my máme prostě s Matěj takový pocit, že si spletl jako reality show a že měli jít prostě do nějaké jako sportovní Spartakiády, prostě. Asia Express, jo, prostě něco takového, prostě jako, že někde, kde se jenom čistě sportuje, on byl dokonce naštvaný, že se mu lhalo, že jsme šli jako do báry, takže se mu prý jako lhalo, tak jsem řekl jako, že dobré ráno si v Survivoru, tady se jako má lhát, jako, že víš, jako nevím. Že je prostě dobráček. Jo, jakože on je větší dobráček podle mě než já a ještě k tomu je komplexnější, takže jako on jenom fakt jede na ten sport. A zase byl první, kdo za mnou přišel s Jurou, víš, když jsme přišli k hrdinům. Jakože on hraje jako Jura, ale on se jako drží, on se drží zatím jako Jurou, ale tam je nejhorší, že prostě on ti nikdy nebude lhát. Když se Matěj zeptáš, koho budeš hlasovat, tak on ti to řekne, takže on jako z dlouhodobého hlediska asi ho nechceš mít v alianci, protože on to všechno propálí. No mě lhal, mě říkal, že bude psát Vivian. No tak proto je na 10. místě, takže to zaslouží. 9. je Jan, což je za mě asi teda úplně nejvíc invisible jako hráč celý řady ve finále a já nevím o něm vlastně nic. Janka definuje náš kemp, jakoby všechno, co se tam dělo a co se tam postavilo, tak jakoby je čistě jeho zásluha a my jsme za to byli rádi, že se ho tam můžeme držet a on všechno dělá, protože jsme věděli, že on nás v životě nemůže přehrát. On se jakoby, Janka hrozně zabil Adam tím, jak prostě hrál tu hru a Janka mu fakt jako věřil, protože věkově ti je blízko, víš co, jakoby asi nějakým životním jakoby stylem jsou si blízko, takže Janko fakt jako zkrášoval ten kemp, on si užíval to, že se tam může stavět, že je kluk z velkého města a prostě bavilo ho tam prostě udělat pořádný přístřešek, udělat tam pořádný stůl na to vaření, udělat si tam držák na nářadí, jako udělat botník, ale tu hru tu jakoby přehlíží, no. Já si myslím, že Janko má strašně bezpečnou pozici v tom, že vlastně, že tam pro ně vaří, že tam všechno jako pro ně dělá, je dobrý v těch soubojích, je to něco jako náš Luky prostě, že fakt ho nechceš jako vyřadit, jako nepotřebuješ ho vyřadit. Hlavně jakoby Janka nevyřadíš, protože ti tam víc sere Adam, který může hrát, když vyřadíš Adama, tak tam je Žofie, která bude chtít hrát, takže Janko je až 3. pak je tam ještě třeba Iky, že jo, takže prostě Janko bude až 4. třeba v pořadí. Mě přijde strašně zajímavý, kolik lidí tam fakt jde s tím, že jakoby chtějí jakoby tady tu neherní část té hry jakoby zažít, protože to prostě já... To je taky jako zážitek, jako víš, jako přežívat tam v tom nekomfortu, to je taky jako něco. Jo, ale radši bych hrál stejnou hru prostě někde jako Big Brother ve vile, až já bych tam šel jenom kvůli těm jako společenským vztahům vlastně, že to je to, co mě baví. Jako, že říkám si, jako kdo chce být 70 dní prostě tady v tom a jako jenom kvůli tomu tam být. Že pak to máš někoho, kdo prostě první hnedkal, že rozehrává tu hru, tak logicky je budu srát, že jo? Já na to absolutně nemám energii. Tak proč to sleduješ? Tak někdo to komentovat musí, ne? Hele, tak na škále od 1 do 10. Kolik energie tě stála tato epizoda? Tak 12. Tak to si dej kafe. A i ty si dej Jacobs Origins, naši oblíbenou kávu, která tě povzbudí. A 8. je Luky. K tomu máš asi ty co nejvíc, nebo já nevím, jestli k němu je co. Tak mě ten Luky připomíná fakt toho Janka, co tady říkal jako Leoš, no prostě, že jako on, nikdo ho nechce řešit, já jsem si říkal u Lukyho, že mi na něm prostě jako něco nesedí a on má taky prostě strašně bezpečná pozice, vaří, jako Trabo ho nechtěl, já jsem dokonce Trabovi i holkám, Sáře z Betty, i prostě Nele, Terce jsem nabízel, jako pojďme vyřadit Lukyho, on tady je v kuchyni, on si myslí, že má bezpečnou pozici, nikdo ho nechce prostě vyřadit. Luky je neškodný. Ale zároveň v těch soutěžích jako... Jo, v těch soutěžích jako silnej přehodil prostě skoro do Kyho, že jo, na té první soutěži. Jako nikdo si ho vůbec jako nevšímá a nevím, prostě jako proč ho nechcou prostě hrdina, no, takový ten jako... Jo.
Hele, ale nad kým máme my velký otazník a chceme slyšet od vás je Standa. Já jsem mu ze začátku, a to mám pocit, že se online už píše, že všichni jako psali, že Standa bude dobrý hráč, ale lidi se toho online chytli, ale vlastně to zatím není ničím jako podložený, takže jakoby to mě zajímá asi od vás, protože byste s ním byli v kmeni. Standa hraje od začátku stejnou hru jako já. On jakoby, jestli já jsem měl nějakou pozici, tak jsem byla vždycky stejná jako Standa, my jsme se domluvili, jak budeme hlasovat, akorát já jsem to říkal, všem jsem to ukazoval, dělal jsem si to jako. Jenom Standa neumí s těma médiama dělat. Ne, Standa nechce. Já jsem si jako z toho dělal jakoby vyloženě srandu, ale Standa prostě on tam není vůbec, ho nezajímá žádná pozornost a on prostě si chce v klidu projít tím Survivorem, vyhrát si to a odejít. Jakoby on jeho nezajímá podle mě prostě nějaký, jakoby jestli to někdo uvidí tu jeho hru, nechce urvat ten screen time tam. Jo, jako to prostě Martin Cerev. Já to vůbec prostě nezajímá. Jo, takové jako že on fakt, a Standa, jestli někdo hraje dobře, jak je to Standa, protože kdo podrazil Simonu, nebyl jsem to já, byl to Standa, který jakoby slíbil, že s ní bude hrát, ona s ním počítala, prostě kdo vyřadil Dokyho, byl to Standa, který prostě řekl, já si vezmu Jirku. Ale to nejde vidět v televizi. Já si vezmu Jirku jako štít, takže pak šel za těma holkama a domluvil to prostě tak, že budou hlasovat Dokyho, protože prostě jakoby Standovi tam každý zobe z ruky, protože on to jakoby chytře, jakoby Standa má taky, on má 2 vysoké školy, on fakt jako umí přemýšlet, on jak to nehraje hlasitě a hraje to potichu, tak on si vždycky ty kroky promyslí dopředu a v klidu tak jako nastíní a ono to dává obrovský smysl, všechno to, co říká. 6. je Otakar. Toho už jsme tak nějak i probrali, ty to vlastně chválil jako svůj Jo, Oťas prostě skvěle hraje s holkama a dostane se daleko. 5. máme Traba, což si dala ty podle mě vysoko, to absolutně nechápu, to je za mě hodně přestřel. Já mám Traba rád, nebo jako my jsme se na tom ostrově jako seznámili, ale na 5. místo sorry Trabu bych ho jako nedal. No, jakoby takže... Trabo je tak 14, 15. Je mi sympatičtější, než jsem si myslel, jakoby v tom castu, ale jako herně tam za mě není schopný hráč. Proč ho dala vysoko? To jsou asi nějaký osobní sympatie. Prostě. Jo, Jakože to, jak vlastně Trabo postavil ten kmen vlastně nový, tak to mi teďka přijde jako totálně jako blbost, no, že si chtěl jako takhle nějak jenom pro sebe pomoct, no vlastně. Víš, jako hlavně Trabo vždycky zakončuje ty souboje, co se mu povedlo, jako upřímně. Právě, že nezakončuje, no. No, jakoby vždycky se nacpe do té koncovky a prohraje to, teď si vybere kmen, kde ani neví, jestli tam má nějakou svoji silnější alianci nebo nemá. Posílí vlastně úplně jináčí aliance. Jakože ta jeho hra je šílená, on si jakoby, taky, je to někdo, kdo tam přišel z jedné reality show, to znamená, že on ví, proč tam jde, on tam jde pro čísla, jde tam pro tu pozornost, podle mě mu ani tak nejde o to vyhrát ten Survivor, je to tam vidět, jakoby fakt si tam jde pro tu show. Ale jako prostě hodně si věří, mi přijde vlastně v té hře, přitom nemyslím si, že má taky třeba ty společenský nebo strategický skills, jako prostě mají jiný lidi tam, nebo jako a on je docela chytré, jakoby uměl, když jsem tam, jako já jsem tam s ním byl den, jo, ale za ten den jakoby docela se jako dokázal otevřít, říkat věci, které by měl říkat a nebyl zas tak špatnej, ale přehrávají ho prostě ty holky, ta Betty se Sárou hrajou vyšší hru než hraje Trabo, no. 4. máme Sáru, což je asi moje upřímně favoritka, kdybych musel vybrat teďka tady v té sérii jako moje. Určitě, jo. Jako bojím se o ní, že je podle mě docela velká hrozba pro ty kluky, ale... A nikdo ji neřeší taky, nikdo ji neřeší, prostě kluci chcou vyřadit holky, tak tak pojďte do Sáry, protože Betty má imunitu, tak pojďte do Sáry. Ne, Sára se nám hodí, Sára je silná v těch soubojích. Oni fakt, jakože jsou fakt zaslepení tím silným kmenem. Sára je takový na první pole pro mě hrozně jako nesympatická, tak to si myslím, že bude jako ubíjet, že k ní musíš mít chvíli čas na to, aby ses jakoby k ní získal tu a bojím se, že by ju nedokázala přesvědčit v té finálové dvojce ty lidi, aby pro ní hlasovali prostě. Třeba nad Betty, jakoby. No, tak jako jestli se dostane Betty do finále, tak všichni dají hlas prostě. 3. máme Kristýnu. To je za mě prostě mnohem lepší jakoby poučená hra oproti tomu, jak hrála ve své původní řadě. Jakoby určitě si uvědomuje, kde byly ty její chyby v původní řadě a je na tom teďka dobře, že má informace z celého toho ostrova, ale já si fakt myslím, že je slabší než Johanka a Johanka si to uvědomuje, že se jí potřebuje zbavit a podle mě Johanka přehraje jako po sloučení. Ale do sloučení dojdou spolu. OK. To je spoiler nebo jenom? Ne, ale tak to je, tam to musí dojít spolu, protože prostě jim nedává smysl se začít vyřazovat teď, jako oni mají v pohodlnou většinu, mají ty imunity. Já si myslím, že oni tím, že mají ty imunity, tak tam schválně ještě budou dělat nějaký obrovský hráčský kroky a dělat si jakoby srandu schválně z té druhé aliance, protože ty stejně víš, že hele, blíží se sloučení, já tu imunitu mám jenom do sloučení, už asi nebudu potřebovat, tak podle mě tam budou dělat šílený věci, no. 2. místo má Betty, která vyhrála imunitu tentokrát. Neřešilo se u vás třeba to, že byste chtěli rozdělit jako Betty a Sáru, když jsou prostě takhle silný duo? To je vlastně ten důvod, jak jsem navrhoval tu Sáru těm klukům. Oni prostě nechcou vyřadit Betty a Sáru, oni chcou mužskou jako alianci, že pojďme vyřazovat holky, ale když jim navrhneš Sáru nebo Betty, tak ne. To je strašně zajímavý, že mě vždycky jako duo viditelný silný přijde nejhorší věc v Survivoru, ve který bych se já nechtěl jakoby dostat. Jo, ale pak jsi na tom ostrově a teď víš, že já už jsem prohrál 10 dní prostě v řadě, já potřebuji silný kmen, jestli je tady nějaká silná holka, tak je to Sára, je to Betty, tak pojďme vyhlasovat. Třeba Wendy, která je neškodná, je mnohem lepší pro mě v té hře z dlouhodobého hlediska, ale ty jsi zaslepený krátkodobě. Jo, ty prostě se díváš jenom na den. Myslím, že i holky vlastně, jak vyrazovali mě, tak si taky jako
řekli, že budeme lepší jako a rychlejší v soubojích, tak jako Okay. tam jim o to fakt jako jde, no. To je vlastně Betty, Luky, Sára, Jirka, Matěj, oni jsou fakt jako sportovní a když fakt prohráváš, tak to taky podle mě začne srát. A první místo má teda tentokrát Iky, což asi není úplně za tenhle týden, spíš asi taková overall pozice v těch kmenech. Iky podle mě vyhrává na všech frontách, jakoby i pro jeho PR, prostě i tu hru má docela v pohodě, on je fakt navázaný podle mě blízko na Oťase, protože, tak vím, že je navázaný blízko na Oťase, protože jsme spolu hráli, takže podle mě, jestli Je to tam i bylo vidět, jako Adam vlastně poslal, že jo, ať mu jde říct to Johanku, což bylo... Jestli je někdo safe z té klučičí aliance okolo Adama, tak je to nejvíc jakoby Iky. Ale Johan se to podle mě bude vadit jakoby z dlouhodobého hlediska, protože to uvidí a ty nechceš tam ty přebíhavý hráče jakoby mít, protože pokud ty už jsi jasně zaběhlej v jedné alianci, tak tíhle přebíhaví hráči jsou ta největší hrozba pro tebe a ty chceš se jich zbavit. No. Jdeme udělat hráče týdne, můžete i vy. Tak můj hráč týdne je Sára, asi už jako po několikátý za to, jakože tam orchestruje prakticky ty kmenovky podle mě, z mýho pohledu. Co vidíme? Za mě to je Betty, za její individuálku a tak nějak se mi hrozně líbí, jakoby jak působí, nebo jak začala působit v té hře overall. Za mě to ten Standa, který fakt splynul s těma hrdinama prostě a zobou mu z ruky. Za mě asi taky Standa. Že prostě, že Standa je u nás poprvé a už mu všichni jako věří. To je dobrá pozice, to je pravda. No a Sra. Leoš. Ne, počkej, já tam mám Johanku, že já jsem pochopil z toho, že ona tě napráskala a tak jsem byl, že jakoby to je takový jakoby mimoherní krok trošku, takže jsem tam dal tohle, že to mně přijde. Mimoherní to bylo podle mě, protože to prostě, já jsem za to, že se v ten moment nesměli prohledávat jakoby tašky, protože já jsem nedostal tu možnost jim prohledat tašky, proč oni dostali možnost prohledat mi tašku. Já bych to stejně neudělal, je taková hezká výmluva, proč si jako říkám, že to nebylo fér. Ale vlastně tak bylo. paruši furt prohledávají tašky. Jo, ale tak proč já jsem nedostal tu možnost a oni dostali? No, takže kdo jsou vaši sráči? Pro mě to byl Jiří. Za Vivian. Za Vivian. Pro mě to byl Adam za tenhle týden, protože fakt jakoby zatemnila ho ta hra, prostě už tam nadával na Johanku, zároveň si neuvědomal, že tím, že já jsem ze hry venku, takže na něj se prostě vaří obrovská voda a podle mě jako Adam, no. A tvůj? A za mě to je ta Sára asi, no, že vlastně, tím, že mi vlastně jako, tak nějak jako vyřadila tím, že vlastně nechce hlasovat toho Jirku, protože by si ji vybral do duelu. Jirka si může vybrat do duelu kdykoliv, když si vybere jako vodu, no, takže za mě Sára. OK. Máme hotovo a jdeme na Survivor quiz. Střihněte si. Raz, dva, tři, teď? OK. Raz, dva, tři, teď. No, vidíš to. Tak doky. Já nevím, já jsem na tady tyhle věci úplně... tak Survivor Trivia. Za 300. Pusí. V jakém roce vyšla první série amerického Survivora? Takže jsem cooked. Tolerance 2 roky, jo? Počkej. No, to jsme benevolent. Zkusím taková jako 2000. a můžu říct, Hezky pěkně, ano. fakt jo, cool. Já si vemu spodní random za 500. Chce mi předehnat chlapec. No, chci předehnat své ego. Kdy se u nás otevřel první McDonald? No pozor, tak to bylo jako dávno. To byla ještě černobílá Ne, pozor, ne. No, logicky, jelikož McDonald je americký, tak to nebylo před rokem 93. A myslím si, že to bylo těsně tak nějak... Dejme tomu, že rok to připadá. Tak 1995 bych typl. Bylo to 92. Já zkusím, co to je v těch ostrov lifech. Klidně první ostrov, ten první. Kdo na ostrově nejvíce chrápal? Byl to asi z tria Doky, Jura a Ondra Kubina, tak to byl právě Doky. OK. Doky ho nezbudilo ani takové to vůbec. Do mě musel Matěj asi 3krát praštit a potom jsem zjistil, jak jsem přiletěl domů, takže Betty celkem vadí chrápání, takže možná i to byl důvod, proč mi psala. Ostrov Life je takový jakoby jednoduchý, jakoby. Takové, že mu můžeš odpovědět, dostaneš 200. Fluidní. Já jsem to chtěl zjistit, co tam je, sorry no. V pořádku, já tě doženu a vezmu si druhý random za 500. Kdy se začal prodávat první iPhone? No pozor. Tolerance? No, tolerance nějaká. Rok. 1 rok. 1 No, tak rok. to jsem No, 2008. Bylo to 2007. Takže přesně, takže Leoš 500. Jako chtěl jsem říct 7, ale to mi přišlo strašně brzo. Takže je vyrovnáno. Je vyrovnáno. Tak doky. Survivor Trivia za 300 znova. Bojím se té 500 normálně.
Kdo měl v české sérii Survivoru nejvíce individuálních imunit? Ty blázne. Nejvíce individuálních imunit. Asi snad to typnu správně Vláďa z první série. Bohužel byl to Mikýř. Mikýř vyhrával všechno, co šlo. Fakt? Mě mělo za to, že ten Vláďa měl nějakých 7 a Mikýř právě 6. Mikýř už život byl cheat na tu hru. Já si vezmu horní random za 300. Ty jsi na ty randomy, já jsem na ten Survivor, že? Jo. Jaký je největší lidský orgán? Kůže. Je to tak. Pozor. Já dám Ostrov Live, abych dohrál Leoše. Jakýkoliv Ostrov Live, děkuju. Jaká hygienická pomůcka nebo produkt ti na ostrově nejvíc chyběl a proč? Asi ten kartáček, no. Jakože to vadilo podle mě i všem. Že vlastně co to bylo? Vy jste tam čistili to, ne? Uhlím, no. Uhlím, to je crazy. My jsme kokosovými vláknama, no. A to bylo takové, jako... Tam je blbý, že ty palmový listy nedělají vlastně žádný popel. To je prostě šílený. Takže kartáček. 200. No a ty máš teďka tím pádem pouze 300 až 500, 700. Já mám 800. Tak já vezmu druhý random za 300. Kolik nohou má humr? Humr. Kdybych viděl, jak vypadá humr. No pozor. Humr bude dost podobný jako... A počítají se klepeta jako nohy? Protože bude mít 3 a 3, takže bude mít jakoby 3 páry a klepeta k tomu. Takže jakoby... Jo, ale asi jo. Takže dohromady 8 nebo 6. Blbost. 2, 4. Jo, 6 nohou a 2 klepeta. Je to 10. Okay. Survivor Trivia 500, když mi vzal ty randomy. Horní, spodní? Horní. Co snědl Spicy Pája při svém nočním tažení na zásoby druhého kmene? A tohle za 500. Tohle za 500? No, on to snědl víc, ale. Řekl bych, jako chytrá odpověď je podle mě všechny zásoby Fénixu a mezi nimi bylo třeba arašidové máslo, oříšky a Právě proto je to za 500. a on tam toho snědl strašně moc, banány tam podle mě jedl. OK, arašidové máslo a banán mentioned. Pak ještě vysypával fazole a rýži. Jo, ale tak to nesnědl. No jasně. Takže jakož to chci zvrátit, tak si musím vzít spodní Survivor Trivy za 500 gramů rýže poctivých. Víš, jaké tam jsou otázky? No, tak sleduj, jaká tam je otázka. Hele, vidíte tamhle toho člověka? Ten nás ještě určitě nesleduje. Takže šup, mazej tam, dá ten subscribe. Máme už 4 předchozí řady Survivoru. Vyjmenuj, kdo byl top 3 v každé sérii. Já ani nevím vítěze. Ale víš. Jaká je odměna, prosím? Já ani nevím, jakoby... Řadu první vyhrál Vláďa, podle mě tady tohodle. A kdo tam byl dál, vůbec netuším. V druhou řadu vyhrál takovej, jakoby... Nevím, jak se jmenuje. Když odpoví Doky, má body on. No já nevím, to budu diskreditovat toho týpka, já nevím, jak se jmenuje. Tomáš. Já jenom řeknu si ty vítěze, protože stejně body nezískám. Třetí řadu vyhrál Mikýř, čtvrtou Spicy Pája a pátou aktuálně vyhrává Leoš. Na pozornosti. No ale nemáme, já vůbec nevím, kdo to byl v top 3. Počkej, zkus se, ať to řekne Doky, to nemůže vědět přece tohle. Jakože vím, že v první sérii to byl ten Vláďa s VV, byl jako top 2 a teďka ten třetí mi taky tam nějak ne to. To byla Johy. Johy. Jo. Druhá série, to byl ten Tomáš, byl tam ten, mám pocit, Martin. A vždycky ti třetí jsou takový... Herečka to byla. Jo, teďka jsme měli s ní rozhovor. Kristýna? Ne, počkej. Ne, Johanka, že jo? Počkej, třetí byla Johanka. Já myslím, že Johanka byla čtvrtá. Herečka. Tam byla přece takový ten challenge, jak tam viseli na tý... Jo, tak asi jo. Jakože... Jak jsem držela na té kládě a tam právě spadla Karolína. Jo, ta třetí série, tak to je jasné, to je Mikýř, Nikol a Martin Carev. A čtvrtá série je Michal, Spicy Pája a ještě ta jedna holka, modelka Naty Kotková. Cool. Dobře, tak já si vemu Survivor Trivy spodní za 100. Jak se minulou sérii jmenovaly kmeny? Kdybych viděl minulou sérii. Ne, bohyně a dobyvatelé. Hezky. A po přejmenování? Tam pak byl nějaký Fénix a krotitelé. Přesně, hezky pěkně. Tak, Doky random spodní 100. Tudu. On se tady sedí.
Ta hlavička tam jenom. Ty vole. Honza by mohl zkusit odpovědět další random za 100. Jako pokud... Tak já to odpovím. Tak Honzo, jak se říká mláděti od kruty? Jsem rád, že odpovídá Honza. Přepelka? Ne? Cože? To je jiný zvíře. Já vůbec taky nevím, já bych řekl krutí mládě, takže... To podle mě bude nějaký kuře nebo něco takového prostě, ne? Jak se jí říká? Je to krůtě. Krutě, ok. Jsem na řadě já, nebo? Jo, vezmu si. Tak já si vemu tu Survivor trivii za 100. Jak se jmenovala slepice ze 3. řady Survivoru? Ty vole, to já jsem fakt nevěděl, a někdo mi to říkal. Nebyla to Boženka, byla to Esmeralda. Hezky. Hezky. Takže Leoš si připisuje další 100. A Doky? random za 100. Tak Doky, co je těžší? 100 gramů mouky nebo 100 gramů cukru? Mám hrát blbého? Nebo... Třeba je to chyták, že? No. A když řeknu, že to je úplně stejně, tak možná se mi budete smát. Ale já si myslím, že to je stejně, že tam není žádný rozdíl. Je to tak. Už to se... A dohrajem to teda, tak já si vezmu spodní ostrov live. Koho si na ostrově nejvíc nesnášel a proč? Já jsem na ostrově... Ne, že bych vyloženě někoho nesnášel, ale nesnášel jsem jakoby z herního hlediska asi Oťase, se kterým jsem hrál, protože mi přišlo, že má moc dobrou pozici. Ale vlastně jsem ho měl rád a hrál jsem s ním, no. Poslední otázka. Bojím se toho. Nejhnusnější nebo nejhorší věc, co jsi musel udělat na ostrově a už nikdy by si ji neudělal? To by něco napadá? A první kakání v moři. Ne, to bylo úžasné. No, tak mě to omilo. Mě to bylo celý úžasné. omilo. Jako mě Mě to, to celý bylo omilo, úžasné. víš co, já jsem tam šel. já nevím, já bych, ty vogo, asi já tam nemám fakt jako žádný hnusný zážitek, jakože já jsem fakt byl ze vším spokojený, s tím nekomfortem, ze vším. Těžko, ale kdybych si měl asi vybrat, tak je to asi jezení těch korýšů, to bylo nechutné. To bylo dobrý. Mm. Tak zrovna Já, jestli já, něco u vás nejsem, já nejsem chutnalo. fanoušek morských plodů, takže... OK. A oni chutná takový slimák. Prostě jak kdybych se dal slimáka, mi to přišlo prostě teďka tady v Česku. Ty jíš slimáky v Česku. Připomínalo mi to chutí slimáka, jako kdybych tady sebral slimáka a uvařil, tak zhruba tak by chutnal. I když podle mě slimák bude kyselý trošku. Tam to kyselý nebylo. I love this. Tak jo, takže skóre. Takže finální skóre. Leoš má 1200 a Doky 1600. Doky, gratuluju. Gratulujeme. Děkuju. Já tady takhle předám. O můj bože, co to bude? Tak předáváme. Já nemám moc dobré reakce na věci, když je dostávám třeba na narosky nebo něco takového. Stačí říct děkuju. Tak. Děkuju moc. A usmát se. Je tam myslím tyčinka. Dobře jsi to zahrál. Děkuji. Doky byl typický tichý štít, věrný a poslušný, ale komunikoval herně víceméně jenom s Trabem. A teď byla jeho situace ještě hratelná, ale on ostatní neobcházel, říká to i sám Trabo. Tudíž, když se velká aliance nemůže shodnout na jménech, kde je nejvhodnější kompromis, štít. Jako ono to tam v té televizi nejde vidět, no, prostě, že já jsem hnedka ten den, co jsem vypadnul, nebo jakože tu kmenovku prostě, tak ráno jsem ještě šel za Betty se Sárou, tím mi řekli, že prostě Jirka, Matěj, šel jsem za Wendy, ta řekla Jirka nebo Matěj, tak jsem potom ještě šel za Trabem, Trabo mi taky řekl, jaká je situace u kluku a jako obešel jsem si to, ale prostě bohužel Survivor je o štěstí a Souhlasíš, že jsi štít? Jo, Okay. určitě. Jako já jsem, se mnou tam všichni počítali jako s hlasem a takhle nějak jsem to i chtěl jako hrát, no, opatrně a... Leoši, tady máš IKEA. Miluju. Jaký to je pocit, když na tebe zareaguje IKEA? Jakože to byla IKEA, to byl Kaufland, to byla Inviat, jakoby mě baví, když mají ty značky fakt jakoby kvalitní mladý marketingový tým, který si z toho fakt jako umí vyloženě udělat srandu. A všechny jsem jakoby ocenil, repostnul jsem to, prostě dal jsem to na svůj profil a mám z toho srandu. Jakože fakt mě baví, že i ty značky tím žijou a pro mě to je další dosah, že? Mně fakt přijde šílený, že Leoš má teďka jakoby stejně pozornosti, jako bude mít třeba vítěz toho Survivoru, ne jako větší od značek a takových věcí. Tak ono pak to vítězství je takový, to už je konec, že teďka se běžíš ještě pár týdnů. Doky, vypadl Simpoš a Dobrák, očividně v pohodě typ, reakce ostatních je z toho důkazem. Pro dobráctví se ale tato hra nevyhrává. Jak jsem byl na castingu, tak jsem řekl, že budu chtít tu hru hrát co nejlépe, jak dovedu a chtěl jsem být jako ke všem upřímný a dobrý, takže já jsem jako se svým výkonem jako spokojený. Leoši, chtělo to víc domyslet.
Tohle jsem viděl, doufám, že s touto značkou uzavřu spolupráci a že tato jakoby mixitka vyjde a že třeba se dostane i do obchodu. Ale cool, jakoby mixit cením a ten se zatím hodně ne. Jaká Leoš limitka? Jo, Leoš Limitka, to je Exit Snack, tam je napsáno prostě Exit Snack, takže jakoby cool. Jsem se ani nevšiml. A další na tebe. No takhle to řeknu. Po lidské stránce Leoš žádná sláva. Nicméně jako hráč mi bude prostě chybět. Byl hodně koukatelný, výrazný, zábavný a určitě i chytrý. Škoda, nevím, co si o celé té věci s tyčinkou mám myslet. Vzhledem k šešlapům, co měla třeba Karolína v předchozí sérii. Takže to vlastně byla pochvala. Jakoby takový, že z lidského odpadu jsem miláček toho diváka, takže fajn. Dál ty. Podle mě, to je slovenský, prosím vás, přeložím to. nepřekládej to, Dobře, nepřekládej. podle mě tím, že sa Leoš dostal k nějakej tyčinke hociakým způsobem, tak je to pre mňa čistý význam slova Survivor, lebo ide o prežitie. Ale tak bohužel mal velkou smólu, že nie je celebrita. Já jsem jakoby si to v hlavě říkal to stejný, ale nicméně podle mě by vyřadili prostě každýho. Pokud chtěli na tenhle precedens jakoby a ukázat, že ten Survivor fakt má být drsnej a že tam nechceš tohle podvádění a chceš ho vymítit, tak prostě by vyhodili úplně každýho. To, že jsem to vyžral já, kdo jiný to měl vyžrat, když já jsem řekl, že tam budu hrát úplně cokoliv, co mě posune k vítězství. Jakože vždycky, pokud tam máš toho hráče, který dělá největší herní kroky, tak je i největší prostor pro to, aby udělal chybu. Pokud tam bude někdo, kdo je nevýrazný a nehraje nic, tak nemůže udělat chybu. Prostě kdo se bojí, nesmí do lesa. Já jsem se nebál. Co chcete řešit? Leoš je hlavně lhář, teď zkouší nějaké výmysly, jaký našel a tedy. Ale nejvíce na tom je, jak vy to řešíte, když je to jasný porušení pravidel a s Bohem. Je skvělý, že vlastně nikdo neví, jestli já nelžu. Co když jsem tam tu tyčinku dovezl z domova a každý den jsem tam žral prostě tunu těch tyčinek. A to je ten Survivor. Teď ho hraju já proti těm divákům a proti té televizi a je správně, že mi někdo nevěří, protože nikdy nemůžeš prostě být jedna pravda svatá, ať mě prostě challengeujou, ať se mi snaží dokázat, že lžu, protože o tom to je demokracie a tak to má být a byl bych rád, kdyby to tak zůstalo. Doky, sorry, nenašli jsme na tebe moc hejtuje tam, ale hlavně Leoš ještě. Já jsem v pohodě, já s tím počítám taky nějak. Moje postřehy k pár jedincům u padouchů. Leoš je jako stará Samantha. Sice mu to myslí, ale přepočítal se a brzo poletí stejně jako Samantha, když to fakt nebude čekat. To je starší komentář. Myslím mentioned. Jakoby je pravda, že jsem letěl, když jsem to nejmín čekal, no. Jakoby, ale Samanthu přehrál celý kmen, mě přehrál Ondra Novotnej a produkce, takže myslím si, že jsem hrál mnohem lepší hru než Samantha, mnohem víc promyslenou hru než Samantha, mnohem víc viditelnou hru než Samantha, mnohem míň vadivou hru než Samantha a prostě lepší hru než Samantha. Každopádně Samantha mě miluje a posílá mi pusinku. Počkej, jakože fakt. Jakože My fakt taky milujeme. Samantha byla na mým castingu a jakoby, jestli by se s někým mohla vyspat z dnešního castu, tak jsem to já. Počkat. A víš, že má Altíka přítelky? Samantha. No. Od kdy? Včera to dával veřejně na Instagram. No tak potom, co mě viděla, jakoby, co tam vyvádím v té televizi, tak očividně si řekla, že to není dobrý. Doky. Jo. S Dokim Pavel Tweety Šaržík píše. S Dokim bych nechtěl mít alianci a domlouvat se v noci někde za palmou. Jako, já jsem to už říkal mnohokrát, já jsem vždycky jenom čekal na to, až někdo sám půjde do lesa, ať za ním můžu jít a můžeme se pobavit aspoň v tom lese. Protože já jsem nechtěl nic řešit jako v kempu, protože jsem viděl, že půjdu jako slyšet. Umíš šeptat? Umím. Zkus zašeptat něco. Furt v každém rozhovoru zkus šeptat takhle. Jako je to v pohodě. Jo. Ale když uvidíš šeptat Dokyho, tak už je něco špatně. Já umím šeptat hůř, podle mě třeba. Ukáž. Já nejsem schopný šeptat. Tak zašeptej Ne. další komentář, zašeptej. Dobře. Celý jako ASMR, tak jako trochu. Tak počkej, Jaký krátký. Tak ne, tak tady. Teď mě bude hejtit a budou to šeptat. Tady vůbec ne. Nemusíš. Ale to dost nahlas, jo. Já neumím šeptat, ty vole lidi. Já tady, ne, já chci šeptat, já to přečtu normálně. Ne, pojďme to zkusit. Ty vole, já jakoby. neumím šeptat. Uvidíme, jak rychle Tady seš učenlivej. Já v autobusu vždycky na celý autobus. No, tak zkus. Já tady, hej, tohle je dolů. Vůbec nebudu hodnotit obraz nebo zvuk, ale to když... Dobře, Doky umíš šeptat líp než já, můžeme to nechat, prostě. Já to fakt jakože... I když je Leoš spoustě lidí nesympatický, tak si myslím, že je ten správný padouch, který je potřeba v této reality show. Je super, když tam někdo vyvolává chaos a snaží se opravdu přelstít. Bez takových záporáků by to nebylo ono. Přesně tak. Já jsem podle mě byl krásný prototyp padoucha a i jako správný padouch jsem skončil. Jakože, tyjo, však seš padouch, nebudu to hrát férově. Co pak jsem hrdina? Nejsem. Čistý chaos prostě. Renáta Steinerová píše v uvozovkách. Jsem padouch, šašek, král padouchů, jedu se tam vyspat s klukem, holkou, 3, 4, no to je degen.
Again. No a vidíš, jakoby, kdo v té Renátě zanechal jakoby ten největší prostě nějakým způsobem, jakoby, jak to říct, nevím, jak to nazvat. Kdo prostě v ní něco zanechal, jsem to já, takže Renáto... Hele, a tady uživatelka poslední, která se jmenuje Macek Klacek, to mě zaujalo, napsala: z namistrovaného kolouška, kterého nebral nikdo vážně, je rázem sexism, kterého se všichni bojí. Získal si mě, fandím mu. Uživatel s názvem Macek Klacek viděl moje koule prostě v přímém přenosu a řekl si, tak jestli někoho cením s nicknamem Macek Klacek, tak to je Leoš. A děkuju. A lichotíme to. Tak to je všechno. Co jsme o vás našli zatím na internetu. Tak. Jo, já jsem Jsi hodnej. U nás spíš podle mě ten počáteční hate skrz ten Clash. Mohli jsme tam dát moje video, no. Jakoby nositel toho hejtu prostě, že proč tam jsou všichni z Clashe? No tak překvapilo mě, Poseru že se jsou tam 3 lidi z Clashe. Debil vedle debila. To jsem neřekl. Ale jakože i lidi z Ale Clashe... jako myslel jsi to, ne? Jakoby. Co jsi to nás... Nebo Já konkrétně... jsem ho potkal a tak jako tam mě spíš vadilo, jako mám něco proti Clashe, asi jako celkově si nemyslím, že to má prostě úplně jako prostor. Ale konkrétně o mě si myslel, že jsem úplnej čů. Asi jako Ale to jsem si myslel, překvapil taky, si mě když byl v pozitivně, jakože nevím ještě Denisa, ale o tobě jsem si myslel, že máš prostě asi trošku jako víc vymeter v hlavě, než máš, takže jako uznávám máš, to, jako. že určitě ne. A jako nemyslel jsem si, že se umíš třeba prezentovat jako nějak normálně, že mi prostě přišlo, že z toho dělají bizár. Ale protože ty jsi viděl Rošťáka, ty jsi viděl Leoše, že jo? A teď se to smilo dohromady a tak jako to nedává smysl moc, no. Ne, jakože asi ti to prospělo určitě v tom, jak se znovu ukázal lidem. Jakoby jo, ve světle veřejnosti asi jo, ale jinak. To je asi všechno teda. Děkujeme, že jste tady byli, jestli chcete něco zkázat, můžete se rozloučit. Já jsem asi v pohodě. Okay. Děkujeme za pozvání. Tak Za děkujeme. pozvání. Děkujeme, že jste přišli. Díky, bylo to fajn, bylo to fajn. A my se vidíme zase příště. Čau. Čau.